在当地的不同地当地的各个方面保障一定在大国。Já jsem dostal tu nabídku velmi nedávno. Byl to pro mě takový malý šok. Já jsem si přečet scénář a ten scénář je výborný, takže jsem pochopil, že se z toho dá udělat silný film, silný příběh, a to je pro mě ten hlavní motiv, že je to práce, která se musí jako udělat. Je to, myslím, už dlouho nesplacený dluh těm lidem, kteří zahynuli, a doufám, že se toho zhostím na úrovni. Hlavním hrdinou tohoto filmu je vlastně Ves, je to vesnice Lidice. Její osud, myslím, že je všem dobře znám, a její zničení vlastně a to, čemu, co předcházelo před tím zničením, ta drobné nebo drobnokresba těch životních osudů lidí, kteří potom jdou na smrt, tak je vlastně první částí tohohle příběhu. Je to výzva velká, protože nestačí, si myslím, jenom zopakovat historická fakta, ale je přede mnou úkol vytvořit něco živoucího. Jo? Ty lidi, kteří v té vesnici žijí, radují se a prostě mají svý drobný problémy, tak to je vlastně úkol. Čím větší pravdivost a přesvědčivost bude v této části toho příběhu, tak tím silnější potom bude působit ta jejich násilná smrt. Mojí ambicí je vlastně se pokusit najít v tom zmaru a v té situaci, která je vlastně černočerná, nějaký skřičky naděje. Momentálně jsme v plných obhlídkách, to znamená, že jezdíme každý den, navštívíme několik míst, které připadají v úvahu. Navštěvujeme různé vesnice, hutě, byli jsme v různých, já nevím, u řeky. Jsou prostě místa, který hledáme, a nedokážu teďka vám přesně říct, kde budeme 100% natáčet. Dlouho nesplacený dluh těm lidem, kteří zahynuli, a doufám, že se toho zhostím na úrovni. Hlavním hrdinou tohoto filmu je vlastně Ves, je to vesnice Lidice. Její osud, myslím, že je všem dobře znám, a její zničení vlastně a to, čemu, co předcházelo před tím zničením, ta drobné nebo drobnokresba, který v té vesnici žijí, radují se a prostě mají svý drobný problémy, tak to je vlastně úkol. Čím větší pravdivost a přesvědčivost bude v této části toho příběhu, tak tím silnější potom bude působit ta jejich násilná smrt. Mojí ambicí je vlastně se pokusit najít v tom zmaru a já jsem těch životních osudů lidí, kteří potom jdou na smrt, tak je vlastně první částí tohohle příběhu. Je to výzva velká, protože nestačí, si myslím, jenom zopakovat historická fakta, ale je přede mnou úkol vytvořit něco živoucího. Jo? Ty lidi, kteří dostal tu nabídku velmi nedávno,
byl to pro mě takový malý šok. Já jsem si přečet scénář a ten scénář je výborný, takže jsem pochopil, že se z toho dá udělat silný film, silný příběh, a to je pro mě ten hlavní motiv, že je to práce, která se musí jako udělat. Je to, myslím, už